volba. A nevolte všechny ty strany, co si z nás dělají, jako na tak velkou prdel. Když nechci tak ležet sám žíře a nemyslet na to, že mám jít někam ještě svůj kus práce dát. No nejsem rád, ale jdu se prát za všechny promarněný okamžiky, chvíle naznačující lepší zítřky. A neby spíš možná naivně hledám protilátku, no a jak se můj pod kůží koluje a vytváří tak příhodný místo pro vznik novýho člověka. Loajálního poskoka architektu zla. Snažíme se učit, jak správně použít mozek.